Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude zase něco z chytré domácnosti. Bude to konkrétně tohleto chytré světlo. Už je sice po Vánocích, protože jsem tohle video nestihl vydat zavčas. Nicméně určitě spousta z vás dostala od Ježíška peníze, takže nějaký ten další dárek se zcela jistě ještě kupovat bude. A tohleto je možná celkem dobrý tip. Mám tohleto světlo zapůjčené od obchodu BlueRoad.cz a pokud by se vám zalíbilo, tak jsem vám opět jako vždy u BlueRoad.cz domluvil slevu, tentokrát 10% s kódem MKTECH10 a platí zase po dobu jednoho měsíce od vydání tohoto videa. Takže pokud se na tohle video díváte po půl roce, tak už opravdu ne, je to měsíc od vydání tohoto videa. O co tady přesně jde? Je to chytré modulární světlo, konkrétně 6 takovýchhle plástvových panílků. Ten koncept není úplně nový, něco podobného mohlo být vidět už před nějakou dobou v Americe, v Anglii a podobně jsem nějaká taková světla viděl, nicméně u nás se tohleto vyloženě neprodávalo. Takže proto mě to dost zaujalo a rozhodl jsem se na to podívat společně s váma. Co je v balení? Balení je poměrně jednoduché. Krabice. Je tam manuálek. Je tam 6 těchto oboustranných samolepek. Pak se podíváme z druhé strany. 6 modulů, takže 6 samolepek. Je tam takovýhle pitlíček. Tady s těmito spojkami a těmahle propojovacíma USB, jak tomu říct, destička, je asi to pravé slovo, na ty se taky podíváme zblízka. Je tam dálkové ovládání, je tam tenhle ten USB kabel, který je A na A, a je tam tenhle ten ovládací prvek, tady s IR diodou, doufám, že je to vidět, a pak ještě tenhle ten plastový stojánek, ten vám pak taky ukážu do detailu. Co v balení není, adaptér. A adaptér tam asi není z dobrého důvodu. Oni totiž ty, jak jsem říkal, je to modulární, můžete si jich samozřejmě koupit i víc. A úplně jsem se nedočetl, kolik až se jich dá poskládat na jednu větev. A ono to bude mít pravděpodobně souvislost s tím adaptérem. Píděl jsem se po spotřebě, dočetl jsem se, že jeden ten modul by měl mít spotřebu 2 W, ale ono to tak úplně nebude, protože teď jich tady mám 6 na 1 ampérovém, tedy 5 W adaptéru, takže to tak úplně nevychází, čili ta spotřeba bude asi o dost menší. Nemám jich tady víc, abych to vyloženě otestoval, ale jako bude jich asi pravděpodobně dost a když ho dáte na nějaký 2,5 ampérový adaptér, tak asi větší obrazec už ani jako skoro nevymyslíte. Jak jsem říkal, jedná se o chytré světlo nebo chytrý doplněk. Páruje se buď to s aplikací Tuya nebo s aplikací Smart Life. My jsme si tady obě dvě tyhle ty aplikace už na kanále ukazovali, takže já ji mám napárovanou do Smart Lifeu. Ukážu vám tedy Smart Life. Co se týká párování, tak jako vždycky je potřeba párovat na 2,4 GHz Wi-Fi. Pokud máte 5 GHz na stejném jménu, je potřeba ji v ideálním případě vypnout při tom párování. Co se týká toho spojení s aplikací Smart Life, tak jsem opravdu jenom tady podržel vypínací tlačítko na nějakých 5 nebo 10 sekund, teď nevím, v manuálu je to popsané, panel se rozbliká, otevřete aplikaci Smart Life, dáte plus a už vám rovnou vyskočí nalezeno nové zařízení. Takže tam v podstatě na tom není co ukazovat, jediné, co se s tím pak dá dělat, je si ho pomenovat. Ovládání si samozřejmě ukážeme. Tak, pojďme teda k těm detailním součástem. Já si tady světlo vypnu, abyste ho možná i lépe viděli. Pointa tady je, že ten tvar může být naprosto jakýkoliv. Jo? Tady takhle z této strany uvidíte, že v podstatě jsou tady takové spojky. To jsou přesně tyhle ty malinké takové trojpinové spoječky.
které zajišťují vlastně to mechanické spojení, a pak tady vidíte to propojení elektrické, což zase zajišťují tady tyhle ty spojky. Jak vidíte, je tam šipka. Ta šipka tam má svůj význam, protože v podstatě tenhle ten modul, do kterého vede napájení a ovládání, tak je hlavní. A z něho po směru šipky vlastně propojíte ty ostatní moduly. Měl by z toho vzniknout takovýhle okruh, který se ale neuzavírá. Nespojuje se to až do konce, jenom je potřeba, aby všechny byly propojené. Jo? Vždycky jedním tím, jednou tou destičkou. Co se týká těch USBček, tak samozřejmě na každé té straně je jedno to USBčko. Jak když to teďka tadyhle odpojím jeden ten panel, tak se na něho můžeme podívat. Takhle ho odpojím opatrně, jo, čili takhle vidíte ten jeden panel. Já už ho tam asi tenhle tam dám zpátky a ten spodní tam dávat nebudu, aby jsme si to mohli ukázat. Tak, 1, 2, no, tak ať nám to drží. Takže jak jsem říkal, USBčko na každé straně, je to úplně jedno, jak ho dáte. Tady vidíte takovou prohlubeň kulatou, tak ta je právě přesně na tu samolepku. To znamená, že jak jsem říkal, může být na zdi, nebo může být někde třeba na stropě. A pak je v balení ještě tenhle ten držáček, kde zase ono to v podstatě výškově takhle sedí, takže tady dáte jednu samolepku, dolů dáte třeba druhou a může to stát někde na stole nebo na nábytku, jak vám to bude v podstatě vyhovovat. Ještě se podíváme zblízka tady na to ovládání. Tady je zase USB-Ačko, je tady i jirková dioda, protože, jak už jsem říkal, je tady tento retro nástroj, kdo to neznáte, tak je to dálkové ovládání. Jenom je potřeba říct, že tím, že je to infra, tak je vždycky potřeba, aby ta dioda měla jako viditelnost ven, jo? Aby na sebe zkrátka ty dvě diody viděly. Na ovladači je tady QR kód k aplikaci Tuya. Je tady mikrofon, to si pak ukážeme, k čemu je potřeba. A je tady teda ještě i napájecí zdířka, takže teoreticky je možnost tudy posílat nejenom ovládání, ale i napájení. Nicméně v manuálu jsem o tom nic nenašel, takže nemůžu to říct jistě. Možná je to jenom univerzální kus, který v tomhletom případě takhle nefunguje. Těžko říct. Na napájení je tady každopádně v balení solo kabel. Co je tady dál? Jsou tady tři tlačítka. Jedno, jak jsem říkal, slouží na zapínání a také při podržení na párování. To prostřední je na přepínání režimu, ty režimy si ukážeme. A to spodní je na zapnutí vlastně režimu, taky dá se říct, reakce na hudbu. Tak, já teď zkusím, jestli vydrží stát i bez toho jednoho kusu. Snad by mohl. No, tak nevydrží. Tak já tam vrátím ten poslední kus, aby to bylo vyvážené. Takhle jednoduše cvaknete, nasadíte pojistku, ještě jednu, ani je netlačím úplně, stejně to jakoby drží pohromadě, takže asi když je tam dáte napevno, tak už tam zůstanou na pořád. Tak a můžeme jakkoliv, čímkoliv zapnout. Dám to na jeden mod. Oni ty barvy nebudou úplně asi dobře vidět oproti těm světlům, co tady mám, ale na druhou stranu jako můžu vám říct, že to svítí docela dobře. Má to být nějaké světlo pro atmosféru, takže na to je to až jakoby
skoro bych řekl moc, ale nemusí to pouštět naplno. Jo? Je tam dokonce i režim na čtení, ale to si právě teď ukážeme. Já si tady pustím záznam, dám vám ho jako vždycky tady do strany. A teď už pravděpodobně vidíte screen z mého telefonu. Vidíte tady zařízení, které se jmenuje Plástev. Jak jsem říkal, spárování je velice jednoduché a přiřadím mu ikonku nějakého LED pásku, ale to si myslím, že je celkem jedno. Ta obrazovka, jak vidíte, takhle je jednoduchá. Tady dole jsou teda čtyři záložky. Ta jedna je vlastně jednoduché světlo, což je buď to takhle zelená, modrá, přednastavené barvy, nebo si můžete popojet takhle na kolečku. A pak je tady ještě posuvník na jas. Se tak jako dívám na náhledu, že to tak nějak vidět je. No, snad to bude v pohodě. Pak je tady tlačítko mod, což jsou přednastavené mody. A tady jednak jsou tyhle ty ikonky, například film, party, nebo to čtení, jak jsem říkal, kdy to svítí naplno bílou. Ale pak jsou tady nahoře ještě takové jakoby režimy, které se dají upravit. Jak vidíte tady rychlost a intenzita. Mě tady docela zaujal třeba tady ten symphony mod. No to teď jakoby asi nebude vidět, ale ona se mění tady intenzita jakoby i v tom jednom dílu. Je vidět, že to není jako o tom, že to je jedno ledkové pole, které jen jakoby jednoduché svítí, ale i v něm se to jakoby prolíná. Jo, takže ta kamera to samozřejmě nevezme asi úplně dobře, ale možná, že tam něco z toho aspoň doufám uvidíte. Těch módů je tady, jak vidíte, celkem dost. Ještě s tím, že se dají upravovat, tak předpokládám, že v tom se asi jako najde skoro kdokoliv. Pak je tady dole další tlačítko Music, kde ten panel, jak vidíte, reaguje na hudbu. Hudbu vám tady kvůli copyrightu úplně nepustím, ale vidíte, že to reaguje i na hlas. Jo, když prostě se mluví, dá se tady ještě ta reakce upravit tím, jestli to je klasik, soft nebo dynamic. Případně teď vidíte disco, jo. A ještě se k tomu nastavuje tady citlivost, jak moc má reagovat. Další záložkou je potom časováč. To je poměrně jednoduchá věc. Nastavíte si, kdy se má zapnout, kdy se má vypnout. No a to by bylo v podstatě všechno. Pak tady můžete změnit jméno. Bude tady něco jako kontrola aktualizací, tak jak to známe v podstatě u všech tady těch zařízení. A to je tak celé, co jsem ještě teda neřekl, ale tak jako všechna zařízení, která jdou do TUI nebo do Smart Lifeu, tak samozřejmě komunikují s ta aplikace TUI i Smart Life, potom komunikují jak s Alexou, tak i třeba s Google Homem, který víte, že používám. Tam tohleto nastavení jsme si taky na mém kanále ukazovali. Je to velice jednoduché, jenom se v podstatě ten účet jako takový přidá. Pokud už ho přidaný máte, tak se vám to nové zařízení zase přidá i do Google Homeu. Teď ještě podle manuálu je tam možnost přidání nebo respektive komunikace i s aplikací SmartThings. Což je aplikace od Samsungu, ale ona je taková jakoby komplexnější a v podstatě umožňuje taky komunikaci, tak jako v tomhletom případě s různými jinými ovládacími aplikacemi od chytrých domácností. To znamená, umožňuje to spojení vaší domácnosti, kde máte víc zařízení od víc výrobců, tak jako třeba Google Home. Já osobně pro tenhle ten případ používám Google Home, takže už mě tohle to neláká, ale kdo chce
chce používat SmartThings, tak tohleto propojení tam možné je. Ještě si můžeme případně teda zblízka ukázat ovladač, na něm jsou v podstatě zjednodušeně všechny ty funkce, vidíte tady přepínání barev, vidíte tady nějaké to základní přepínání scén, vidíte tady i jednoduchý časovač a i ty čtyři režimy té reakce na hudbu. Tak, to by asi za mě bylo skoro všechno. Ještě jednou připomínám, že pokud by vás tahle ta chytrá hračka zaujala, tak si ji můžete teď po dobu jednoho měsíce koupit s 10% slevou s kódem MKTECH10. Odkaz je dole v popisku videa. Pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, tak mi neváhejte napsat. No a jinak asi v tuhle chvíli nezbývá, než popřát všechno nejlepší do nového roku. A v novém roce se můžete, doufám, těšit na nějaká další zajímavá videa. Plánuju zase možná nějaký vlog a nějakou novou techniku, ale ještě nebudu předbíhat, protože nic není jisté, že jo? Takže nechte se překvapit. No a uvidíme se v novém roce u nějakého dalšího videa.